Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Heroes of the Storm. Tentokrát hrajeme za Malfuriona. A... ukážeme si, jak vypadá hra i za support, za range support. Trošku jsem si pohrál s nastavením, protože to minulý sekání mi opravdu štvalo. A... Takže jsem to trochu snížil, vypadá to, že to jde o něco líp. Je škoda, že mi nefunguje jiný nahrávací program, protože tenhle, co používám na tohle, tak sežere strašně moc... toho výkonu. A... Je to docela blbý, no. Protože normálně mi to jede úplně v pohodě, když nenahrávám, ale jakmile začnu natáčet, tak se to o půlku sníží ten výkon. No nic. Jsme tady ve spodní linii s Arthasem. Pokud budete hrát za support, tak je logický jít s někým. Jo, s někým, komu můžete pomáhat. Protože vy jste, jak už název napovídá, podpora. A... jako podpora toho sami moc nezvládnete a nejsilnější jste ve spojení s někým druhým. S někým, kdo funguje nejlíp jako nějaký takovej tank. Takže to je třeba právě Arthas. A tomu byste měli pomáhat. A oni tam šli asi vedle, co? A nebo půjdeme sem? Pojďme sem. Au, ne, já nemám manu, ne. to bylo hodně špatně zahraný od nás všech tam. Protože vůbec jsme nevěděli, jestli jdeme na bose, jestli jdeme do boje s nima, nebo kam to jdeme vlastně, takže... To bylo fakt špatný, no. Hele, siege tank. Jaj! Ne! Ne! Boha jeho! To jsme teda nevychytali opět. To léčení u těch tady v téhle hře mě trochu štve, protože jakmile se tam sejde víc hrdinů najednou, tak je to docela problém někoho vyléčit, kliknout na toho správného člověka. Ve WoWku máte aspoň panel těch postav a hráčů, takže můžete kliknout na to, jo, což tady jaksi chybí a trošku mě to vadí. Tak, hele, já ti tam jdu, Zeratule, jdu ti pomoc. A boj, já zase umřu. Máš to tady. Parchant jeden. Ach, já už nechci umírat. Já vyléčím tě, až budu mít cooldown.
Tak. Grow duration. Tak, ty si tady užij trošku stromeček. Nemám manu. Au. To je parchan, on to přežil. Já nemám manu. No, já nemám manu, chlapče. Nemáš záč, ale já potřebuju... Ten cooldown platí pro všechny! Co to je? Tak, snad se nám podaří ještě vzít tenhle kemp, než padne noc. 19 sekund, než padne noc. Ale hlavně snad se mi podaří někde načerpat manu, protože jako tady máme studánku, no, protože bez many do boje neles, jak se říká. Pojďme tady vzít tady tyhle ty, hele, jim už ten parchant roste, tak musíme rychle nazbírat, no, nám už taky roste, dobrý. Musíme sbírat ten zbytek. Tak. Vezmeme si talent. Tranquility. Your enemy spawns a terror. The terror awaits. Dobrý, no. Tady už žádný nejsou. No, půjdeme asi dolů. Tady trochu pomoct. S tím terorem. Výborně. Výborně. A rychle pryč, au. Tak. Dobrý, nazbíráme si aspoň... Ne, mě zabije, parchant. No, jakmile se dostanu do takového souboje... Mezi tyhle parchanty, tak to nemá moc šanci nějak vyhrát, no. Hele, pušni to! Výborně, toho se to zabije, nezabije ho. Odkop... Ne, to umí ten drak, co? Odkopávat vlastně. No, tak náš teror je v háji už. Dobrý. Máme o něco víc těch semínek než náš, nebo než ten tým protivníků, takže příští kolo bychom měli získat monstrum toho bose trochu rychlejc. Ovšem je to vyrovnaný, takže tam jako ten rozdíl je fakt minimální, to není nic. To není nic zásadního, tenhle rozdíl. Jak jsem na tom s healováním? 9000, on dělá 12000. Já mám takový pocit, že jsem někde právě koukal, že ten Uther je snad ten nejlepší healer v své ve hře. Takže jako s ním se nemá moc. Au.
Ne, já už jsem ho nestihl, já to mám na cooldownu. Nestihl jsem ho vyhýlovat. Zemřeš! A jenže Uther, on není tak úplně mrtvej. On ještě chvilku po smrti žije. Pomůžeme tady Muradinovi, protože tady ten Parchant na něj jde. Ne, já jsem si zapl ultimátku a bez zbytečně kurňa. No a teď jsme dva mrtví v noci, kdy stihneme se. My se stihneme tak akorát oživit, když padne noc, no, takže musíme rychle se dostat někam do toho, do té džungle, abychom nazbírali ty semínka, no. Abychom pozabíjeli ty parchanty. Protože to bude docela problém. Musíme rychle jít. Jsme tudy má. Jsme sem. A tady jeden už zmizel, tady bude parchant. Nebude, dobrý. Rychle to vezmeme. A tak to máme zase tak nějak vyrovnaně. Dobrý. Tak, jdeme na tohle parchanta. Ještě tam někdo, kdo tam jde? Muradin, no zrovna Muradin. Co by možná měl jít já. Jdi zase jako healer. Tak. No, mají víc těch teda. Těch semínek. Kde je náš teror? Nahoře. Jejich je tady. Pojďme ho sejmout. Pojďme toho Parchanta sejmout. Tak. Dobrý. Náš ještě žije. Tady, ale už moc dlouho asi žít nebude. Výborně. Teďka ultimátku zapneme, teď bude dobrý. Je tam spousta hrdinů, který můžeme vyléčit. Takže si to bude hodit. Arthasovi dáme manu. Tak. Tady to trošku vyčistíme. A pušneme to? Asi jo, když už jsme tady. Když už jsme tady. Oni jdou zase middle. Prostřední lineu, tak my to vezmeme horem. Koho jsem vylečil? Já vždycky vylečím někoho jiného než chci, to je hrozný. Ne, nemůžu prostě, nemám.
Jo. Dobře. Potřebuje někdo manu? Ty potřebuješ manu. Ty potřebuješ hlavně vyléčit, ale. Au. Ne, au. No, 4-4, no, jsme vyměnili, tak jako na čísla dobrý, ale mají, budou dřív naživu, tak a navíc tady mají dva kempy, který do nás jdou. Jo, ale dobrý, já to co zvládl. A ta jsi to zvládl. Noc. Já zase zvládnu tak se oživit na tu noc. Jo, to bychom měli. Zapte tyhle ty parchanty. Mám ještě 14, 10 sekund. Budeme rychle do džungle. Já to ale prostě nestihnu, že jo. To je naprv. Kašlete na kempy. Tak, pozbírej to. Oni už mají teror, my ho máme teďka taky. Tak, je dobrý. Já tam jdu, hoši, nebojte se. Do prkínka, jsem blbej. Ne. Why do you delay? No terror lasts forever. No, tak to nám trošku zkazilo plány teda, trošku hodně. Ty budeme muset ubránit tu naši základnu. Nevím, kolik našemu. Jo, ono se to nepočítá do toho času, kdy on existuje ten teror, tak to je dobrý. Máte vlastně čas, kdy ho můžete vyvolat a čas, kdy ho používáte, nebo kdy je aktivní ten teror. A kam on s ním šel? On s ním šel někam do prkínka. Bože. No, kdyby pušli kor, tak... Jsme docela v háji. Chcípni! Ne, prostě. Prostě ne. To byla to byla chyba, že ten náš teror šel bojovat k ním do základny místo toho, aby ubránil naši základnu, že prostě hloupost. Kdyby šel náš teror zabít ten jejich, tak se to nestalo, tak ještě hrajeme. Ale je to tak, jak to je. No, takže to byl Malfurion. Support. Není špatný, ale není to nic extra. Je dobrý support, má dobrý schopnosti. Se podíváme do obchodu. Podíváme se na něj přímo.
on má regrowth, což je v podstatě ten heal hlavní jeho, kdy vyhealuje o nějakou část plus ještě nějakou další část, která ale trvá, než prostě to, toho hrdinu, než ho to vyhealuje. Pak má ten Moonfire, který je v podstatě jakoby damage na takovou malou oblast, takže když jsou nepřátelé hodně u sebe, tak to dělá dobrou paseku a navíc to díky talentu může i zpomalovat nepřátelé. Pak jsou tady ty Entangling Roots, který v podstatě znehybní nepřítele na místě, ale ono trvá, než se zaktivujou, takže je dobrý je dávat trošku před ty nepřátelé, když se pohybujou. Ne přímo na ně, kde jsou zrovna v ten daný moment, ale trošku předně. Pak má ještě takovouhle zvláštní schopnost Innervate, kdy dočasně zvedne manu spojence, nebo to není mana, ale jako regenerace té many, takže a já vím, že posloucháš, ale já mluvím, tak poslouchej. Takže zvedne rychlost regenerace many nějakému spojeneckému hrdinovi. Nemůžete to dát na sebe, což je škoda trochu. Pak je zde ta Heroic Ability, což je buď to Tranquility nebo Twilight Dream. Tranquility to jsme viděli v praxi, kdy v určitém rozsahu kolem tohohle, kolem Malfuriana, on vyhýluje všechny hrdiny. Ne okamžitě, ale samozřejmě vždycky v průběhu toho času, kdy je ta aktivní ta abilita. A pak je zde Twilight Dream, to jsem ještě neskoušel, ale jak tak koukám, tak to dává silence, tedy znemožní aktivaci abilit a poškozuje to všechny nepřátelé, kteří jsou blízko, takže takový v podstatě opak toho Tranquility. Což je dobrý asi, protože toho Malfuriana můžete určitě díky talentům mít speciálně na healování. A nebo ho můžete trošku upravit, aby byl spíš takovej, jakože zpomaluje, zastavuje, poškozuje, zlepšuje ostatním nějaký vlastnosti a tak dále. Jo. Nebudete se zaměřovat přímo na to healování, ale můžete si zvednout tady ten trait, ten innervate na tu zrychlenou regeneraci many. Můžete si dát místo Tranquility ten Twilight Dream, kdy budete docela asi slušná mašina na ničení. Navíc dáváte silence, takže při těch fakt velkých bitkách, kdy to je 5-5, ta velká schrumáž, tak to myslím, že asi může hodně prospět tomu týmu. A přitom Tranquility na rovinu není zas tak úžasný heal, pokud jde do tuhýho, jako hodně do tuhýho, tak to nestačí vyhýlovat všechny. Jo, máte Moonfire, který díky talentu může taky zpomalovat, a pak máte Entangling Roots, který taky vlastně zpomaluju a můžete spawnovat ještě další tam ten stromeček, případně možná nějaký další stromečky. Takže Malfurion je takový docela univerzální, ale sám toho moc nezmůže, takže vždycky potřebuje někoho k sobě, někoho být u někoho, aby mu pomohl a aby on pomohl jemu. Tak, to bylo další video z Heroes of the Storm. My v příštím videu se podíváme na někoho jiného. Já nevím, kdo tady, jestli asi nestihnu už udělat nikoho z téhle rotace, mám okay, pocit, už asi ne. Vlastně minule jsme se podívali na Kerrigan, teďka Malfurion a než stihnu natočit další video, tak budou zase jiní hrdinové, bude nová rotace a uvidíme, kdo tam bude. Na někoho se podíváme. Takže jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Heroes of the Storm a my se uvidíme zase příště. Tak čau.